Ahoj, já jsem Magda. Čau, já jsem Filip. A dneska se spolu podíváme do školy Čar a kouzel Strixhaven a otevřeme se spolu se booster ze sady, která bohužel už bude rotovat. Dneska se podíváme na Strixhaven. Strixhaven vlastně vyšel, když se začalo konečně draftovat. Já jsem se teda pustil plně do draftování Strixhavenu. A samozřejmě největší lákadlo byl Mystic Archive, kde teda v každém boostru byly samozřejmě karty ze starého Magicu, takže prostě Helix, Lightning Bolt a tak dále. A pak další úžasné věci, tam byly lekce, které teda, některé byly lepší, některé byly horší. Co si o tom myslíš ty? Jo, je to, já s tím určitě souhlasím. Výborná lekce, třeba Mascot Exhibition, já si myslím, že patří k nejlepším. Potom si myslím, že se hodně hrála Environmental Science, Environmental Sciences. To je taková taky jako podle mě hodně hraná jako do dneška. A já jsem ve Strixhavenu třeba ráda hrála takový jako Agro Azorius. Azorius. Ano, Agro Azorius. A tam byla vlastně většina karet ze Strixhavenu, kdy jsem to točila kolem jako dvou karet, což byla Symmetry Sage a Clever Lumimancer, což jsou obě jako za jednu, jedna za bílou, jedna za modrou. A potom pomocí Magecraftu se vlastně ty creatury nabíjely do neuvěřitelných otáček, už třeba ve třetím kole. A to mě na tom hodně bavilo. A potom jako karta, která samozřejmě úplně nesmrtelná, Expressive Iteration. No jasně. A Magma Opus, ty jsou úplně páčný. Myslím si, že Expressive Iteration ještě zůstane. Magma Opus dostal teďko se hlavně na standard posledních, já nevím, kdy to bylo od Kamigavy, že tam byl prostě ta možnost tam Hinata, že jo, ti zlevňovala Magma Opus, takže si dala já ty za dvě many, což to bylo úplně insane. Ale já jsem teda v té době, když vyšel Strixhaven, tak já jsem hrál Mono Black Control, který teda postupně, myslím si, začínal jako Black Green, pak postupně s další sadou přecházel na ten Mono Black. Ale prostě tam vycházely karty jako Itwitch a potom jsem hrál jako Finisher a Profesor Onyx. A to všechno byly super karty ze Strixhavenu. Tak jo, tak se na to podíváme, otevřeme si tady setbook Strox Strixhavenu a podíváme se, jestli nás tam čeká nějaký zajímavý Mystical Archive nebo nějaké pěkné mytiky. Takže otázka zní jediná. Máš ráda Harry Pottera? Nejsem úplně takový fanda. Mně se líbil jeden z těch filmů zde. Mně se líbil Ohnivej pohár. Mně se líbil Vězeň z Azkaban. Tak se vám jestli nás čeká nějaký pohár tady. Tak je tam si zrovna hodiště. Tak máš tady bomboniéru. Jo, no. To se mi na tom hrozně líbí, že vypadá jako čokoládky. Čokoládky. Takže je to takový trošku herák, který mě to otvírá, která bych měla jako rád sladký. Jo, to asi ano. Každopádně, no jak jde. Ale každopádně, co je důležitější, tak ve Strixhavenu bylo teda 5 magických škol. Každá zaujímá 2 barvy. A každá samozřejmě měla svého příslušného velkého draka. Profesor drak, no. Tak se podíváme, kolik jich najdeme. A hlavně, samozřejmě, tu máme také Mystic Archive. Mm-hmm. Skvělé ikonické karty z mytologie Magicu a máme tady karty z The List, takže opravdu máme hodně co otvírat. Tady první lekce. Ty lekce nebyly úplně na draftu až tak jako populární, oni byly takové docela silné ty lekce, už jakože moc. Ale ty karty sami o sobě, co vyšly, tak byly super na standard. A byly super vlastně do jiných kalíčků. Tam jde o to, že vlastně jedna jediná karta byla zabanovaná z toho celého setu a to bylo účko, mám pocit. Divided by zero. Tak. Je to tak. Je to tak. A máš tady stadion rovno. Stadion tam nikdy nic moc jako neříkal, ale je docela funny. To si zrovna nepamatuju. To už Dream Strix byl lepší, ten aspoň si lítal pro nějaký karty, ne? Jo, když zemře, tak se učí. Buď když něco přijde do hry, nebo když zemře. A máme tu Shockers. Takže Mystic Archive první tady. Šokující karta. Za 2 do hlavy, naše oblíbená. Tak schválně, kolik jich otevřeme. Já doufám, že otevřeme tak 4 čoky a 4 letní strajky. To by bylo boží. Ty si můžeš postavit hnedka monorad. To je lekce další. To je nějaký Warden. Hrála jsi někdy Limited Strixhavenu? Jako přímo ne, jo. Hrála jsem několik draftů, ale mně třeba přišlo, že když to vyšlo, takže se z toho vlastně, ježiš, to je super. Máš tady první Snarl a Valentino.
Valentín se někde hrál, nebo se zkoušel hrát. Lisa to byla lepší. Ale přišlo mi, že to moc nevydrželo. Každopádně první se určitě hrálo Test of Talents. To byla taková pro mě první karta, co bylo i na tom Championship. Když ještě dobíhaly ty předchozí edice. A pak samozřejmě pro mě ikonická Expressive Iteration. Expressive Iteration, no. To bychom se mohli loupnout. Ale to můžeme loupnout několikrát. To je účko a to má 200, ne? Nebo 300. Vím, že byly docela nedostatkový. A jsou nedostatkový. Takže hledáme Expressive Iteration, to je pravda. Hledáme Expressive Iteration a hledáme Winterbloom draka, je to tak. Winterbloom draka. A to za začátku byl takovej nic moc ten draka, teď přišel. No hrozně jako vyletěl. A máš to Extusa, ale mytiko. Tak to jsem se třeba nikdy, ale to jsem si vůbec nikdy nezahrála. Double Strike a ono hlavně nikdy ta druhá strana byla taková docela. Jo no, a to má i krásný art. Já vím, že se to někde potom hrálo časem, nějak plánování a Gambit. Mm-hmm. A Inkling to byl... A Buda, to je Mystical Archive, jsem doprava a dole Buda Inkling. Oni i ty tokeny z toho Strixhavenu jsou docela nedostatkový. Jo? Jsem koukal, no. To je málo. Ale ty arty jsou nádherný. Ty mozaikovitý takový arty, to je prostě něco. Když jsem to viděla tehdy na první pohled, ježiš, tak tohle se hodně hraje. No jasně, točíme si zemi, to se hodí vždycky, že jo? Jako na začátku jsem se je úplně neoblíbila, ale potom taky, ježiš, no, ale to je třeba strašně prostě roztomilý. A máš tady Mevindu s nějakým panem. Se studentkou. Je to Oreo nebo Sova? Beard Advisor. Těžko říct. Pěkný. Memory Labs ještě do toho. No vidíš, ale na ty... A potom se to člověk hrozně prostě oblíbí, jestli ale... Víš, čo je tohle? To je Ravnica Allegiance, mám pocit. No, tak to je takové. To vlastně nedávno draftovali tady. Z toho slabšího soudku. Přeci jenom. Klasický ale Mavinda super. No a tady máš prvního draka. Ještě abysme otevřeli toho skutečného draka. Ty akce prostě mi přišly hrozně silný. Jako vem si, že máš removal. Za tři mali až někam tři. Ale je tady. Peníze. Máme tady peníze. Express Iteration číslo 1. Já myslím, že tam padne několikrát. Musím se vsadit klidně. Chceš se vsadit, jo. To já nevím, to já. Jestli jsem takový gambler. To se vlastně nemůžu sázet. Ilustrio z historie. Tak se vsadíme, že když tam bude Expressive Iteration aspoň třikrát, no, to bychom chtěli. No. Tak můžeš začít otvírat další booster box. No, vidíš. Tak schválně jste tam dali. Aspoň třikrát, co říkal? Aspoň třikrát. Oh. No, skvělá karta. Hrál jsem o čtyřikrát balíčku. Jo? No jasně. A škoda, že to nešlo víckrát, že jo? Jak nikdo neví, co se s tím počít. Dal bych se o tom 8krát. Kian, Dream Substance, nic moc, ale nádherná negace. A tohle je krásný. Nádherná negace. Kantrování non-creature. Záležitost. Tak musíme rubat Expressive Iteration, musíme hledat. Tak, krásný swamp. Fractal, milion příšera. A pak tady máme první den školy, Wormhole Serpent. Elemental Expression s tuhle kartami skoro jsem nic neříká, ani jsem, že to bylo tak těžký zakrásnit. Jo, no. Tohle věc, že... Ale Ecological Appreciation, to je super. Jednak to má úžasný art. A jednak teda jako ta karta, myslím, že se hraje v Commander nebo v něčem. Nejsem si úplně jistá. Cards. Každopádně Winterbloom cards mají podle mě nejkrásnější design z toho. A je to zajímavý, no. Naš tady Gift of the States. Ale tyhle jsou všechny krásný. Nádhera. To je nádhera. A máš tady pesta. A pest, no. Ty se dělají i plišový, a to jsou teda taky všechny rostliny. Jo, plišový, no. Plišový pesty. Můj jedna plišák ti tady dá. Tak pojďme, něco zajímavého, něco ikonického, tohle bylo super, to se hrálo. Symmetry Sage, to byla moje oblíbená karta a to potom vyšlo v Alchemy, ale byla z toho 0-3. Jo. Takže to vlastně vyšlo na aréně trošku jinak a už se to hraje jenom jako 0-3. A mi to přišlo docela dobrý teda. No, já jsem to milovala. Ban. Bohužel. Já to mám tady mimo, protože tato karta byla zobanovaná. A Quandrix Command, všechny ty komandy, ale podle mě ten Quandrix a je ten další. Prismary Command, to musíme taky otevřít. A já tady otvírám Divided by Zero, která byla zabanovaná. Otevřel jsem Quandrix, Snakeskin Veil.
což je super karta. A máme tady Skret z Ice Age. Smlouvy. Zajímavý. Tady máš Quandrix draka. No, kartičky. Oni jako, no tohle to byl zdaleka ten nejlepší. Protože to je za tři a ještě lekce, že jo. Takže removal plus lekce, to bylo hrozně silný. Tady je Culling Ritual. Oh, jo, ale tohle, ježiš, to nejfakt strašně krátký. Tam byl, Field Trip, to se taky hraje. Field Trip se hrál. A ono, když tom boostu jakoby nic nemáš, tak prostě vždycky tam máš ten Mystical Archive, ten host. To bylo tím zajímavý prostě, že... Pozílek. Tady máš pozici, no. Taky má nějaký peníz. Rarová lekce na začátku. Tam může být i Mythic, že jo, ta lekce. No, Mascot Exhibition, to bychom si mohli otevřít. Právě. Tam je super, že tady v tomhle se prostě hrál ten Mystical Archive i v tom, i jakoby na draftech. To znamená, že si prostě musela dávat pasera vznes toho Helixem nebo něčím takovým. To prostě... No, Helix byl dobrý. No, právě. Takže to bylo takový, mi to přišlo, že díky tomu to bylo takový pomalejší. Když tam byla Inquisice nebo Helix, tak... Přesně, že se to by nevěděla, co tam to bylo. A mě celkově ten draft přišel pomalejší a přestože to bylo taky rozdělený do dvou barev, tak se často hrály trojbarvy. To je fakt. Jo, a to bylo, to v tom draftu bylo pro mě úplně teda nejlepší. Tam toho bylo hodně, tohle byl dobrý removal. A pak tady máš ještě Sparring Regiment, nevím, jestli to bylo nějaký, a Infuriate, taky je OK, no. A tady, no, tak tady ten booster byl z toho slabšího soudku. Tak ještě jsou prázdně, ne? Ještě netřekují dám do té školy. Vyhodila by mi nějaká bomba teďko. Takže medvěd, média beďa. To jsem já, když jdu z práce vždycky. Tak se připadá. Quadrix Command, to bych klidně vyzdvihla. Kelpie. Silver Science, ten byl dobrý. Ten se hrál nikde, mám pocit. Elektrolýza samozřejmě, prosím, ano, děkuji. A to je všechno. A on je elementál. No tak mě zbývají poslední tři boostery. A musím ti říct, že zatím je to teda takový vážnější. Zatím, ale hele, že by se změnil vítr a přiletěly by nám nějaké nějaké čokoládičky, bychom mohli dostat teďko. Celobrant nic moc teda. No. A tam bohužel bylo spousta takých rare, které byly takový prostě jako zvláštní dost. Devil in Silence. A máš tady pěkný důraz zase, že jo. A máš tady Exponential Growth. Tohle to bylo super, tím jsem dostal jednou na limitu. Prostě uděj si 20-20 obrů prás. To je šílený. A pak tady máme Belfry Spirit. Z čeho to pro Bůh je? Nevím. Nějaká listkarta. Postarší. Nějaký uncommon. No, tak se podíváme, jestli nás tu čeká nějaký ještě. Oh, Zimon, ta byla dobrá. Ta se jo, ta byla výborná. To se first pickovalo, protože lížeš, že jo. Oh, tady máme duáleček, další. A harmonísku, krásnou. Krásná harmonízka. A denial. Oh. A tady jsem, z Apokalypsy, jestli se nemýlím. A tady jsem začínal hrát Magic. Tohle byla moje sada. Jedna z těch, do kterých jsem vstoupil tady. Volver. Vzpomínky, tak to máš dvojitý vzpomínky teď. Mám, no, ale jako jsou tam lepší karty v té sadě. Co se bude. Ale trošku mě to zacukalo. Tak pojďme. Nějaký bomby. To se hraje i dneska třeba v Commanderu se to hraje. Jo. Tak ono je to dobrý, že jo, prostě dáš Exile a protiráč víc na kartu. Vlastně ti nám jde o to, že je to bezbarvý, což je prostě fajn. To je Hall of Oracles. Pak tady máme Fervent Mastery. To nevím, jestli je úplně dobrý. A Heated Debate, no to se hrálo, ale bohužel... To občas vídám i teď. Bohužel nic. No tak moje polovička nic moc, tak jsem zvědavý na tebe. No to jsem taky zvědavá. Jestli nám vylepší skoje. Doufám. Tak můžeš mít zase? Jo. Takhle máš. To zavoříš. To trhneš.
dřív na to plávání býval master, ale tyhle jsou fakt nějaký pevnější. No, seťáčky, ty jsou dobře pevný. Jo, no. Je to kvalita. Tak zatím... No, A máme tu prvního Platesfolkera, sice to není ten nejlepší, mám pocit, ale myslím, že je to ten druhý nejlepší. Tohle ta karta byla hodně fajn na limitu, myslím si, že se zkoušela hrát i na standardu. A nevím, v čem by se hrála, ale je to rozhodně... Teďka ji nevídám. Zajímavá kartička, Kasmína. Bohužel ta z Warrant of Parku byla lepší vždycky. Mně ten strik zhejdom přijde právě hrozně nevyvážený, jak se o tom mluvil. Je tam je spousta karet, jako, které jsou prostě přehnaně dobrý, moc jsme jich teda zatím neviděli. No. A občas jsou tam takový, že člověk neví, co se s nima má počít. No? Jak přesně říkám, ten strik zhejdom prostě se hrál hrozně divně na limity, ale bylo to takový prostě zvláštní, ty drafty byly takový prostě střelený někdy. Že tam fakt padaly prostě hlavně z toho Mystic Archivu a všechno, že tam padaly jako hrozně zvláštní karty. No, tohle je dobrý. Ale jako jednotlivý kartičky prostě do kolekce, super. Jo? A co to je? Vzpomínky? No nevím. Saber Ends? Tak to nevím, to je. Jestli tohle. To jsou Mercadian Masks a tam až moje vzpomínky nešahat. Prenatální vzpomínky. Ještě jsem byl hodně velký šídlo. Hodně malý. Tak. Já jsem byl vždycky velký šídlo. Tak. Tak, pojď to něco dobrýho. Symetrice těla, no to mám ráda. Durest to už jsme měli, ale... Proč ne? Krásné jako předtím. Tak pojď to, kde je tam nějakou mytickou bombu. Ještě bych ráda otevřela profesora Onyxe. Profesorku Onyx. Ano. A ještě nějakou iteraci bychom mohli najít. No, musíme, co nám zbývá. Aspoň máš bordelesovou tady, bobou stranou holčinu. Z druhé strany má bráchu. No. Rowan a Will. Já jsem vlastně ani neviděl tenhle bordeles fullart, ten je docela pěkný. Je to pěkný, no. Tak oni byli předtím v Eldrainu, tak tam byli spolu na jedné straně. A tady si je můžeš zahrát zvlášť, když se tady, tady se můžeš zahrát zvlášť. Já jsem teda hrála spíš tu Rowan. Dolej tu pána a... Cultivate, ano. Tak, tady nás přijímají do školy čar a kouzel. Jsou to tak trošku Bertíkovy fazolky tisíckrát jinak. Všechno je to hodně barevný. A myslíš, že to bavilo hodně příznivce hry o Pottera? Ne. Ale... Já myslím, že každý se nad tím potom trochu rozněžnil určitě. No. Tohle je Fineland. Já jsem se něžnil, když jsem si potřeboval nazbírat kartičky do balíčku, to jsem si potřeboval. Ale samotný ty drafty teda... Mně přišlo opravdu docela těžký. No to taky. Jo, že to bylo takový... Co se podle mě vyplatilo, nebo byla taková sázka na jistotu, tak to byl... Teď bych to neřekla blbě. Černobílej. Silverquill. Jo, že se hrály inklingové. Tam bylo hrozně dobrý ty inklingové, protože to prostě byly dva jedničky tokeni. Další divide, to můžeš dát. Ne. A hele, začíná ti to nějak padat, další dual. Já jsem spokojená zatím. Duály jsou fajn. Jsem spokojená. Než tady Grapeshot. To se teda moc, to jsme si moc nezahráli. A příště. No, tam jde vlastně o to, že vlastně tam černobílí ty inklingové. Ono to prostě na tom limitu bylo vždycky nejlepší, protože prostě tě přelítali, jo. Tam samozřejmě ty 4-4, co měl ten Izetovej, tak ty byly taky prostě silný, že jsi mohla dělat víc těch 4-4. A tohle je podle mě dobrý. Ale lítačka je lítačka. Tohle byla podle mě skvělá lekce. Já myslím, že jsem ji snad v životě neotevřel. Jo? Takže to je rarová lekce. A já jsem tam měla v deku ve standardu tohle. Když jsem hrála takový agro Azorius. Agro Azorius? Jo, to se hrály taky ty, že tam bylo to levný kantrování a ty flashe. No. Tapni a neodtapneš se. Tam jsem hrála Symmetry Sage a Lumi Mantra, kterýho jsme hrála ještě neotevřeli. A pod tím máš výbornou Manatite. Koukám, už to nemáme kam dávat, je to moc barev. Jo, ale ten Silverquill to pro mě byla ve standardu fakt jako jistota. Že když někdo neudělal ty inklingy, nebo to nebylo na topiny, tak zkrátka si to mohl aspoň jako získat nějaký život a prostě dalo se to. Tam byl problém, ale že to taky pikoval každý, takže
Takže bylo lepší třeba do jiných bajů, že ten balíček měl lepší, jo, než když jako, určitě. 3-4 lidi vždycky hráli si do Lokilu stolu. Quadrix Cultivator. Ježiš, to se ale taky podle mě hrálo ještě s Ultimátem, tahle karta. To je furt, jako to je pořád dobrý. Tak, a tohle třeba vůbec nevím. Semestr end, no to je konec semestru, no všichni slaví, no. Jaká je ta nic moc, ale pod ní je krásný šok. No již druhý šok, já jsem říkal, že jí pán bude. Tak pojď ještě za dva do hlavy si dáme. Ale radši bych teda otvíral strajky na šoky, no. Jsou víc šokující. Tak. To je po parku super. A ne. A máme tady druhou iteraci, výborně. Dark se vejde, ritual, to je temný rituál, ten se vejde někam určitě, ten je dobrý. A to je určitě tvoje oblíbená karta. No, já spíš se tady podívám, co to je, Tempest, nějaký Monk, OK. Zvláštní, zajímavé. Jako, moje oblíbená karta je iterace, protože my jsme sice zmínili, že je super, ale vlastně nezmínili jsme ten dopad té karty, jo. Tam jde o to, že se začal hrát prostě na Legacy. A že ta karta je absolutně fantasticky navržená, napsaná, vybalancovaná. Ta karta je prostě super. Tam jde o to, že prostě stojí jednu tu modrou, jednu tu červenou. A že opravdu prostě se podíváš na tři, je to takovej o dost lepší brainstorm prostě, no. Nepřijde. Ta iterace je prostě úžasná. To je to nejlepší, co z toho zašlo z té sady. A tenhle mák byl taky dobrý. On byl super do toho agra. A to bylo, to Silvek byl agra, nebo to bylo mono? To bylo Azorius agra. Mm-hmm. Se Symmetry, s Tommy Mansrem. Oh. A právě s lekcema. To mohlo zabolet docela, no. Jo, protože si v nějakém čtvrtém kole dokázal to úplně vytočit. Biblioplex to mi nic neříká, to nevím, jestli se hraje někde. Nevybavil se, že bys to hrál. Nikdy jsem to nějak moc nehrál. Jo, buď musíš mít 0 nebo 7 karet v ruce, což asi není úplně. Aha. Fateless Looting, to nebyl podle mě hrozně jako diskutovaný design. A když to vyšlo, tak se asi nikdo nebyl jistý, jestli jsem to, spíš jim to asi přišlo příšerný, ale mně se to hrozně líbí zpětně. Ty se taky líbí. A mně tak to je boží absolutně. Jo, no. Ale je to prostě hrozně super. Flunk? Pod tím bodíčkem. A máš tady list kartu. Tak to je Innistrad nějaký? Tohle vypadá na druhý Innistrad Eldritch Moon. To je pan Eldritch Moon. Shadow of Innistrad. No, tak jeden z nich. Vyšel jeden po druhém. Tak blížíme se ke konci. A co bych ještě ráda otevřela Magma Opus. Tak. A mám tady podepsané. To jsme vůbec nenapinkovali. Prosím, řekni ještě, co bys ráda otevřela, jo? Ještě řekni, co bys ráda otevřela teď. No toho Onyxe. Onyxe. Tak, tady nemyslíme toho zase. Pokémona, myslíme. Já vím, že tady na kanále máme kolegu, který otvírá Onyxe, ale my máme jinýho Onyxe. Jo. To je černý Planeswalker, je to Liliana. Nebo kolegu Onyxe, trenéra Pokémona. No. To si myslím. To já nevím. Třeba bude mít jednou svoji kartu. Každopádně Liliana je hrozně sexy a vůbec by mi nevadilo. Já jsem jí hrál balíčku a vyhrál mi na jednu rozepře. A líbí se ti víc jako profesorka nebo předtím? No tak líbila se mi předtím, samozřejmě Liliana of the Veil je klasika, že jo. Ale ty schopnosti té profesorky jaký nebyly vůbec špatný. Vizuální schopnosti. Ne, je to výborná karta. Vizuální schopnosti, no. To rozhodně má taky to. To má nějaký vizuální schopnost. Už se chýlíme ke konci. Máme tu poslední dva boostry a uvidíme, jestli nás čeká ještě nějaký vizuální cukrátka. No tak aspoň nějakýho draka. Aspoň jednoho draka bychom mohli opnout, no? Ježišmarja, tak jsem to měla říkat od začátku. Prostě proč to neříkáš pořád? Aspoň nějakýho draka. Ten máme Boros Kolej. Boros Kolej, no. Ten je super. Tak ten operoval hodně s Graveyardem. Celý ten Lordhold operoval. Ale to stačí, že tam úplně vyložíš, že pět Flying, no, Giant's Haste. Přesně. To stačí úplně. To je takový archaic design. Já bych určitě chodila do týhle... A je krásný. Do týhle třídy. Do týhle třídy, jo. No.
To je magie pod tvýho gusta. Ooo, foilový helix. Samozřejmě, protože bych si otevřela tohle. Hmm. Tak ten se mi hodně líbí, se mi zbíhají sliny na hlavě. No tak máme tu poslední booster. Já vám všem děkuji za pozornost. Doufám, krásný nigej, tady... nakonec. Tak co chceme otevřít, profesor? Profesorko, tak. Samozřejmě. Profesorko. Tak doufám, že se vám líbily naše tady škola čar a kouzel, že jsme vykouzili něco zajímavého. Tak po... Ale máš tady draka aspoň. Tak dva nakonec, Drak jo. Vandrix. Tak já jedem takhle sem. No já musím říct, že ta tvoje polovička byla o dost lepší teda jako. Že se to dost zvedlo nakonec. Hmm. Tak ale já... celkově si myslím, že tak pade na pade. Mohlo být napade. Líp, mohlo být hůř. Co a to šlo. Hele, tak děkujeme moc za podívání a zase někdy příště. Čau, čau. Ano, ahoj.